Týmy nejen mužů, ale i žen se zúčastnili florbalového turnaje ve Velkých Hošticích. Mužských je 6 týmů a ženských 2. Priorita byla, aby tady byli hlavně hráči z místa, to znamená buď narození, nebo kteří tady bydlí, ale jsou i tady i příměstí. Florbal se již delší dobu těší velké popularitě u žáků základních a středních škol. Na tomto turnaji se sešli hráči i vyšší věkové kategorie. Pro účast v takovémto turnaji je potřeba mršnosti, rychlosti a dobrého postřehu. Tímto vším disponovali všichni zúčastnění a tak nebyl ani jeden zápas vyhrán, jak se říká, zadarmo. To nasazení je vysoké, hráči to berou opravdu s plným srdcem. Týmy hrály s vysokým nasazením. Motivací byly nejen připravené ceny a poháry. První místo obsadil tým Devils, druhé místo tým Hotorum a třetí příčku obsadil tým Učitelé. Touto cestou, ještě když se vrátím k tomu, kdo přispěl k tomu danému turnaji, bych rád poděkoval obecnímu úřadu, který přispěl k realizaci celého turnaje, to znamená k cenám a darům pro vítěze. Z Velkých Hoštic Lenka Racko.